Jedna líko, dvě vzlíkat, tři líčit, čtyři políkat, pět lízat, šest slyšet, sedm liže, osm linouce, devět plíš, deset pelíněk, jedenáct lisí, dvanáct oliva, třináct mlín, čtrnáct lítko, patnáct hlína, 16 blízkat se, 17 plýtvat, 18 jelimánek, 19 plytky, 20 plynout. 1 líko tvrdé i, 2 vzlikat tvrdé i, 3 líčit měkké i, 4 políkat tvrdé, 5 lízat měkké, 6 slyšet tvrdé, 7 liže tvrdé, 8 linouce měkké, 9 plíš tvrdé, 10 pelíněk tvrdé, 11 lisí tvrdé, 12 oliva měkké, 13 mlín tvrdé, 14 lítko tvrdé, 15 hlína měkké, 16 blízkat se tvrdé, 17 plýtvat tvrdé, 18 jelimánek měkké, 19 plytky tvrdé, 20 plynout tvrdé i.